Tak vážení a milí návštěvníci Šekelu a Jewish e-shopu, tohle je moje maturitní práce, tančící komoda, kdy jsem vycházel z japonského návrháře Shiroku Ramaty a vytvořil jsem v podstatě něco podobného. Samozřejmě Shiroku Ramata zase vycházel z někoho jiného. Tančící komoda není můj nápad, ale ten tvar, i přesto, že v tom pravém ohybu je trošku zdeformovaný, tak my se vynasnažíme pro vás udělat ty nejhezčí tančící komody, jaký můžete mít. V různém barevném provedení, zelenočerný, modrožlutý, černobílý, a nebo třeba jako je právě tahle moje, která je v dětském pokojičku, oranžovo-terkysová. Šuplíky jsou úplně funkční, když v době maturity jsem spěchal, nestačil jsem je vymalovat. Vy samozřejmě budete mít zásuvky plně funkční a plně vymalovaný, stejně jako samotná komoda.